Hi guys, máme tady Q&A. Mám tady sepsané otázky, protože ty screenshoty mám jakože v telefonu, kterým natáčím, ale jo. Takže máme tady sepsaný a ještě tady další. Takže jo, můžeme začít. Are you having a panic attack or are you dying? Oboje. Jak se jmenuje ptáček? Ale mamita a pojmenovali jsme ho Bobík. On je hrozně rostomilý, on je fakt cute. Jak se máš? Mám se dobře, za chvíli jdu na tenis, za chvíli se jdu připravovat, já se těším. Natočíš někdy, jak vypadá tvoje chata? Jo, chtěla bych, ale nevím, úplně bych nerada jako natáčela třeba jako rodičův pokoj, nebo jako třeba babičky nebo bráchy, takže chtěla bych udělat takže room tour, takže jo, to asi vyjde někdy, možná. Kde stříháš videa? Stříhám je v takové aplikaci, která se jmenuje CapCut. Jakých kanálů jsi součástí, jakých máš všechny kanály? Mám 3 kanály, jeden tenhle hlavní, pak druhý s kamarádkou a ještě jeden, takže slaj. Proč jsi tak hezká? Dobrá otázka. Sama nevím. Udělej prosím video Den v životě Alenky. Já bych chtěla, já už jsem několikrát natáčela, ale většinou se mi stane, že zapomenu natočit nějaký jako záběr a pak se na to vykašlu. A nebo prostě to není zajímavý, protože třeba ten den nic nedělám, ale až budu dělat něco zajímavého, tak rozhodně natočím. Narozeniny mám 13.12. Máš ráda někoho ze třídy? A jo, takže jo. A to byla poslední otázka, jo. Nevím, jestli to bude zajímavý video, jestli nebude zajímavý, ale prostě natočila jsem ho, musela se stříhat, aplikaci CapCut, úplně je fakt dobrá, jakoby. Tak jo, děkuji moc, že jste se dívali, doufám, že to bylo aspoň nějak zajímavý a jo, uvidíme se zase někdy příště, mějte se hezky a ahoj! Jsem zapomněla natočit top 5 nejlepších kamarádek. Naty, Lindsay, Majda, Emma a Karo. Takže nasled, to je už reálně konec, takže bye bye. Jdu se připravit na tenis. Slej.